Tak samozřejmě u nás panuje spokojenost, ale není to asi úplně o tom, že jsme vyhráli tady ten turnaj, ale o tom hlavně, jakým stylem hry jsme se prezentovali. Což je pro nás asi ta největší výhra, protože ve srovnání tady s těma ostatníma klukama, což je vlastně top v České republice, tak si myslím, že jsme hráli fotbal, kterým prostě můžeme kluky vychovávat a posouvat tak, aby jsme z nich dělali ty velký hráče pro českou reprezentaci. Já jsem jako spokojený s tou individuální cenou, ale škoda, že jsme nevyhráli třeba to první místo s týmem. Ale třetí je taky hezký. S mými kolegy jsme viděli všechny týmy, všechny krajské výběry a vzhledem k tomu, že máme teďka v září a v říjnu výběrové kempy, tak jsme udělali takové předběžné nominace do každého kempu 28 hráčů.